naše největší místo. Je v tom CIA? Je to mnohem horší. Je to CSA. Co to je? Ty blbej CSI. Neznáš index spokojenosti zákazníků? To jsem se myslel. Jak ho brzy poznáš? Vsadím se, že ten taky neví, co je CSI. Neví, ale nemůžu nám to vychovat. Co zase řešíte, vole? Z toho budeš mít hlavu jak pal. Dobrý den. I'm here today because I want to share with you some important information. Half of the year is already gone. We are getting into the second half, and there are some relevant information that I want to share. We're working hard, we are improving, our customers are more satisfied. And if we continue working like this, I know that we can become number one in customer satisfaction. And if we become number one in CSI, we will celebrate with a big party in the Auto Arena. I would love to see you all there. Takže si jde oslavit Outu Arenu. Ty už nemůžeme celovat. Třeba když budeme do třetího místa. Je to CSI. Musíme to vyhrát. Řekl si CSI. Jasně, že to chceš už z těch bobulí náruch, ale... Hoši, tak do tohohle, ale co blbneš? Přece nás to necháš. Hele, snižovat počet reklamací, naslouchat zákazníkům a pořád přicházet s ničím novým. Tak na to už jsem starý, kámo. Tady máš důvod. Na co? Dostanete kouř. Dokážem to i bez srabu. Vrať se do posilovny stačníka. Yes, in the beginning, some people didn't believe. After 2 years of working with the entire team, all this effort paid off. Finally, we got it. We became number one in customer satisfaction. That was great. Já jsem se to dozvěděla přímo na koncertě. Byla jsem plná emocí. Hned jsem měla chuť to někomu zavolat. Když mi poprvé volala Madonna, že to dokázali, říkám, nejanči a zavolej, už to dostanu aspoň 2krát po sobě. No a za měsíc mi volala znovu. And then, 3 times in a row, we did it. Já si myslím, že věříte náklad, ale vlastně se dokázali, že všechno je asi Já bych jim přál, aby se jim to pochopilo minimálně 38 let. To musí být úžasný. Já myslím, že mise je splněna. Tohle je prostě krása, myslím, skutečná krása. Ano, nádherné. Dobře, dobře, Když se chce, všechno jde. Dámy a pánové, vítejte v Outu Areně.